Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. K L. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího pondělního dílu v divácké videosérii Nejlepší divácké replay týdne. Dneska se podíváme na velmi zajímavou bitvu s úplně novým tankem, který je v bedničkách, takže vám už může být tak nějak jasný, s kterým to bude. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tím tím strojem není nic jiného než žezlo. Skeptr osmičkový Joch uh, předělaný do takového zajímavého blištivého skinu, uh, který teďka padá z beníček uh, v novém platickém eventu, nebo si ho tam můžete koupit. Uh, Tohle je ta varianta bez té modré legendární kamufláže, o které jsem dělal video, kterou jsem v uh, moji chybou uh, na svém účtu. Něco málo k tomu tanku. Je to v podstatě úplně standardní běžný uh, tech tree Joch akorát s jedinou změnou máte mechaniku pásu, jako má devítkový a desítkový joch v Tech -tří. V Tech -tří právě tu mechaniku pásu, to znamená, že můžete couvat i se zničenýma pásama, pomalu, ale můžete. I v Tech -tří u devítky, desítky, Skeptr to má, což je reálně jako, ona to není zas tak hrozně moc jako broken záležitost, ale v určitých situacích je to hodně příjemný, že prostě teoreticky nemusíte vejistit opravy, a stíháte odsouvat z nepříjemných situací. Tahle ta bitva uh, bude rank 1 na Hall of Fame. Uh, bitva s tady tím strojem. A já si myslím, že prostě jdou uh, no, takhle. Fakt opravdu, opravdu hodně doporučuji tu bitvu dokoukat do konce. Protože nebude, myslím si, že nebudete 100% litovat. <těk> Je to devítkojn. Máš matchmaking uh, na mapě, která nevím jestli je úplně nějaké, ale jo, asi v zásadě není úplně špatná. Můžete hrát nájezdy, uh, můžete hrát nájezdy, nebo můžete hrát parčík, protože tenhle stroj má samozřejmě zásobník na 3 rány, 310 alfu, uh, 27 interklip, uh, prostě 27 interklip, docela slušnou gun depresi, slušný armor, a celkově jako ten tank není nějak jako špatný. Osmičko je jo, v těch, který rozhodně není špatný tank. Je to spíš takové jako, že na nadprůměr, nic úplně extra, žádná úplná hitparáda, ale zase vůbec neurazí. No a Skip je to stejný, akorát v hezčím kabátku, právě s tou přidanou hodnotou té speciální opravní mechaniky pásů. Uh, takže uh, náš hrdina, uh, Vojta from CR, nám tady už hnedka naklikal uh, první, první damage, první klip a tadyhle hnedka bude následovat další uh, na tu IS-5. -ku. Uh, dal jsem tři rány, uh, nebo ne já, Vojta no, tady dal tři rány, uh, 19 damage. No a teďka bude přebíjet. To přebíjení, uh, jak jste mohli vidět, bylo před nějaký 20 sekund. Uh, nejsem si jistý, jestli tam Vojta vozí kalibrovky, nebo jestli tam hraje uh, ventilaci. Každopádně s kalibrovkama. Kort, ono to má hýty, kalibrovky ještě procentuálně přidávají víc penetrace právě hýtům. Jak tady bude pěkná rána do kopulky, tady vidět, že to dělo není vůbec špatný takhle na blízko vzdálenost. Tak právě kalibrovky tomu, že to, tohleto dělo má hýtovou munici, tak dává jakoby ještě větší bonus. No a ta bitva už teďka vypadá relativně docela dobře. skoré 3-1 vyhrávají o dva tanky. No a Vojta chce nějaký čísla, uh, takže si dolů z nájezdu a teďka si pravděpodobně pojede pro toho, pro toho aliena. Trošku mi chybí, že tady jako nějak nekouká kolem sebe, co, co se děje, prostě jede, vždycky jede a, a přijde mi jako, že takhle, že takhle, jako on hraje, že mi to chybilo takhle víckrát v té bitvě, jinak tady byla velká smůla. Ten alien byl schovaný. On se na vteřinku podíval jinam a ten alien stihl krosnout. To byla, to byla smůla docela, řekněme, ale ten alien mu tady věl před dělo. A tady je teda, nevím proč Vojta zůstal stát bokem. On prostě zůstal stát bokem, i když se na něj ten alien točil, mohl se zkusit nějak nauhlovat třeba natočit předem. Myslím si, že trošku zbytečně dostal ránu, ale dal tady další klip, to znamená už má 3175 damage, No a uh, ještě zdaleka nekončíme. No ten v tým jako nevypadá úplně, úplně dobře. Když se na to podíváme, tak nemají úplně moc HPček. Ručko teďka, bohužel, to bude mít velký špatný a Ručko umřelo na zápal. Uh, Vojta tady hodně zredukoval toho Joa. On přece ten, za, uh, takhle na týru 8, ty věci damage je fakt hodně. Uh, je to polovina HPček, osmičkový Heviny. Je to třeba, jsou to dvě třetiny HPček, osmičkovýho metka. Uh, takže každý zásobník každý zásobník v té bitve dělá hrozně moc, ale víte, co ne nedělá vůbec jako hrozně moc, respektive nic. Vojtův v tým tady tu bitvu. Protože ještě před chviličku jsme si říkali, že Vojtův tým vede o dva tanky. No a aktuálně se to srovnalo na 2, V2. A teďka se to dokonce uh, převrátilo ještě ve Vojtu neprospěch. Uh, a je to jedna V2 tím, že tím pádem teďka on s osmičkovým, řekněme, Johem, prostě musí vyfajtit ty dvě devítky. Musí vyfajtit uh, 54 jedničku, to znamená Aliena, a musí vyfajtit IS-8. No, pojďme se podívat, jak to Vojta zahraje. Vojta velmi chytře, velmi chytře se prostě sebral, nefajtil tam na začátku, ale prostě okamžitě se sebral a jel si pro kterou získal právě v tady v tom parku, různýma holdownama a tak. To není dobrý, tak je ta IS8, která má skoro 17 HP, to znamená, že je na minimálně dva klipy. Naštěstí, ta, ta osmice nevypadala úplně nějak jako nejtřešší hráč. Tady ale velká smula. Tady ta rána, kterou neprobil, tak uh, pro něj znamená to, že ta osmice není ani na další zásobník a tím pádem bude si muset pak ještě jednou přebít, aby ji zabil. Tady jako naprosto chápu tomu, že se Vojto už třeba klepali ruce, že byl nervózní uh, a proto tu ránu uspěchal, mně se to děje do teď, ale z uh, objektivního úhlu pohledu si měl tu ránu určitě doměřit. Každopádně tadyhle díky tomu dobrému interklipu, jeho má 2,7 sekund a pěkný míření na pás, tak tady Vojta krásně potrekoval tu osmici, zredukoval na 100 HPček a teďka už jenom čeká na to, kde se objeví ten alien. A ten alien se objevuje tamhle. Vojta má ještě 6 sekund do reloadu. Ale má 600 HP, to znamená, že může se nechat trefit maximálně jednou. A ta IS-8 teďka byla agresivní. Naštěstí Vojta stíhá a ten alien uh, teďka prostě se zastavil. A nechce to tomu Vojtu dát úplně zadar zadarmo. Ale Vojta může, tady udělal dobře, že nevystřelil. Tady udělal mega moc dobře, že nevystřelil a počkal si s těma ránama. Bohužel RNG v praxi, prostě hrajeme uh, RNG based hru uh, bouncnul toho aliena. Ale chytře to udělal, nechal si rovnou přebíjet, uh, neskoušel mu dát tu jednu ránu, protože k čemu by mu to bylo, že by mu dal jednu ránu, kdyby pak musel přebíjet. Uh, takže si dal instantně nabíjet a teďka je velká šance, že když vyjede první. ten alien teďka ještě krásně mysnul tu ránu, tady bouncnul, uh, takže. To znamená, že ten Alien už teďka Vojtu nemá ani na klip a Vojta si ho tady dopíná. Takže tady tu tu vyhrává 1v2 proti dvěma devítkám se 4 kilama až do 6837 damage. Což je fakt jako hodně, hodně moc na to, že to bylo v devítkovém matchmakingu. Fakt jako krásná hra, krásná hra a gratuluju k zasloužený rank 1 Hall of Fame bitvě. A bylo to samozřejmě MK válečník High caliber a když se podíváme na tu týmovou tabulku, tak... Krásná hra. Já moc krát děkuji za příspěvek a ještě jednou gratuluju k takovýhlemu šílenýmu, který právě uh, se skeptrem. Uh, já ještě jednou moc krát Vojtovi děkuji za tady tu bitvu. Pokud byste i vy... Vy měli nějakou hodně fakt epickou, luxusní, nejlepší bitvu, kterou jste kdy zahráli, tak mi ji určitě pošlete buď do PMK, k tomu mi napište pár slov, co se v té bitvě stalo, anebo na Discord do uh, roomky replaye a tam to stejný. Hoďte replay, hoďte soubor s replayem, napište pár slov a třeba se uvidíte v uh, příštím podílním hashtag NDRT. Takže tak, já vám moc krát děkuji, že jste koukali. Pokud se vám video líbilo, budu moc krát za. Pal, budu moc rád za palec nahoru. Nezapomínejte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy. No a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo právě streamu. Mějte moc pěkně a zatím ahoj.